Už tuhle neděli, neboli 11.6. v 19.00 nás čeká Xbox Showcase a v tomhle videu se podíváme na hry, které nás můžou pravděpodobně na prezentaci čekat a které bych tam rád viděl. A ještě než začneme, tak Xbox už na svém Twitteru potvrdil, že všechny hry, co budou ukázány, budou mít buďto gameplay trailer nebo in-game engine trailer. Takže žádný CGI trailery, hry, které uvidíme na prezentaci, tak přesně takhle budou vypadat i při vydání, nebo minimálně co nejvíc podobně. Pokud byste chtěli už tuhle neděli být u prezentace se mnou, tak můžete. Můžete dát tlačítko odběr, protože prezentaci budu i s překladem streamovat a pak na ní budu dělat i zvlášť videa. Takže pokud o tohleto všechno nechcete přijít, tlačítko odběr je tam přesně pro vás. Každopádně se jdeme vrhnout na ty hry. Začneme hrami, které na 100% víme, že na prezentaci budou, jelikož mají vyjít do konce roku anebo v následujících měsících. A začneme hrou, kterou na 1000% víme, že letos vyjde, a to je další díl Forza Motorsport, která nám určitě bude ukázaná s gameplayem, kde budeme mít 60 FPS s ray tracingem ve 4K a spoustu dalšího. Prostě další díl Forza Motorsport, tady asi nemusím nic moc vysvětlovat. Další hrou, se kterou můžeme dále počítat, je Hellblade 2, kde se podle mě opět dočkáme gameplay traileru a budeme mít trošku lepší představu o tom, jak ta hra bude vypadat. Na to, že první díl dělalo zhruba 30 lidí, tak ta hra vypadala úžasně a jsem zvědavý, co Ninja Theory zvládnou udělat za hru, když je jich teď okolo 120 a stojí za nima Microsoft. Hellblade 2 by měl běžet na Unreal Engineu 5, takže si myslím, že by se mohlo minimálně graficky jednat o jednu z nejhezčích her, co jsme doposud viděli. Ale nebudu se ukvapovat předem, počkáme si až na prezentaci. No a pak tu máme pochopitelně Starfield, kde bychom měli vidět hru v celé své kráse, včetně dalšího gameplaye. A hlavně bychom se měli dozvědět, jestli hra poběží na Xbox Series X na 60 FPS nebo ne. Takže zvlášť na tu poslední informaci jsem hodně zvědavý. No a pak tu máme hry, které už oznámené byly a mohli bychom se dočkat gameplay nebo in-engine trailerů. Začneme hrou State of Decay 3, která byla oznámená před 3 lety a už přes 4 roky se na hře pracuje. Víme, že se vývoj trošku zkomplikoval, když vývojáři přešli na Unreal Engine 5, ale za to víme, že na integrování Unreal Engineu s nimi spolupracovalo studio Coalition, který mají na svědomí sérii Gears of War, což jsou zároveň i veteráni, co se týče technologie Unreal Engineu v Xbox Studios. Takže si myslím, že bychom se mohli letos dočkat nějakého in-engine traileru, doufejme i gameplay traileru. Další hrou, která byla taky oznámená před 3 lety, tak je hra Avowed. Prostě takovej Skyrim, akorát od studia Obsidian. Na hře se také pracuje už přes 4 roky a podle spekulací by hra měla vyjít už příští rok. Mimochodem studio Obsidian pracuje na Outer Worlds 2, na které se taky neskutečně těším, ale tady si myslím, že to potrvá ještě minimálně 2 roky, než se Outer Worlds 2 dočkáme. A do třetice všeho dobrého. Tady ta hra byla taky oznámená před 3 lety a je to další RPGčko, které bychom se podle spekulací měli dočkat do konce příštího roku. A tou hrou není nic jiného než Fable, které dělá studio Playground Games, kteří mají na svědomí sérii Forza Horizon. Jsem opravdu zvědavý, jak se vývojářům, kteří dělají hlavně závodní hry, povede udělat fantasy RPG. Navíc když je laťka tak vysoko, protože Fable hry dodnes patří mezi jedny z nejlepších RPGček vůbec. A tady ta trojice tak obsahovala hry, které bychom pravděpodobně mohli vidět na prezentaci. Teď si ještě ukážeme hry, které tam pravděpodobně nebudou, ale kdyby byly, byl bych mile překvapen a opravdu mě to potěšilo. A tady to vemu trošku stručně. Určitě bych rád viděl další díl Gears of War, i když jsem dohrál jenom 3 hry z celé série. Vždycky se mi ty hry líbily a minimálně po grafické stránce byly vždycky na té nejvyšší úrovni. Dále víme, že id Software nebyli vývojáři Dooma také na něčem pracují. Bohužel ještě nevíme na čem, jestli to bude nějaký spin-off Dooma, pokračování Dooma, což asi úplně nedává smysl, nebo něco úplně nového. Každopádně nevíme, ale jsem zvědavý, co id Software plánuje. Dále už je několik let ve vývoji Perfect Dark. To ten remake, lomeno remaster, lomeno pokračování, už je ve vývoji skoro 5 let. Zároveň by se mělo jednat o první 4Ačkovou hru z celé herní historie, teda aspoň podle vývojářů. Takže jsem opravdu zvědavý, kdy ta hra vyjde, jak bude vypadat a jak sakra vypadá 4Ačková hra.
Další hru, na kterou nesmím zapomenout, tak je hra od vývojářů Wolfensteina a to je hra Indiana Jones. Postavu Indiana Jonese asi nikomu popisovat nebo vysvětlovat úplně nemusím. V podstatě se jedná o to, že i na Xboxu budeme mít svýho Nathana Drakea. Akorát se bude jednat o Indiana Jonese, což je ve skutečnosti stejně předloha Nathana Drakea. Protože upřímně, Nathan Drake je takovej Indiana Jones z vyše. A nakonec tu máme hru Contraband. O této hře bohužel taky nic moc nevíme, ale víme základy. Že se jedná o kooperativní hru, open world, a že by ve hře mělo jít o hejsty, nebo spíš o nějaký jako kradení starých artefaktů, takže zase trošku jako Indiana Jones, akorát akčnější. Jak říkám, úplně přesně nevíme, jak to bude fungovat, jak ta hra bude vypadat. Snad se dočkáme nějakého dalšího traileru. Toto všechno na papíře vypadá cool, jen se bojím, aby to nedopadlo jako s Redfallem, který měl taky semi open world co-op a dopadlo to, jak to dopadlo. Každopádně já osobně se nejvíc těším na Indiana Jonese, protože tu postavu mám prostě rád a filmy s ním se mi vždycky líbily. Na Fable, protože zase Fable mám taky obrovsky rád a strašně dlouho nevyšla žádná Fable hra a Evolved. RPGčka mám prostě rád a myslím si, že dobrý RPGčko je to, co Microsoft nebo to, co Xbox teď strašně potřebuje. Mít nějakou prostě AAA RPG dobrou hru. To by Microsoftu teď obrovsky pomohlo, nebo spíš teda Xboxu. No a nakonec taky tu Perfect Dark, jak říkám, jsem zvědavý, jak sakra má vypadat 4Ačková hra, protože jsme ještě v životě žádnou nedostali a tohoto by měla být první a z té hry jsme zatím neviděli vůbec nic, kromě CGI traileru, který je naprosto nic neříkající. Ano, graficky to může vypadat hezky, nevíme. Hratelnostně to může být boží, nevíme. V podstatě o té hře nevíme vůbec nic, jenom název a kdo na tom pracuje a že to má být 4Ačková hra. Jsem každopádně hodně zvědavý, jak ta hra vypadá, když po 5 letech ve vývoji jsme tu hru ještě neviděli. Ale nejvíc by mě zajímalo, jestli se těšíte na prezentaci vy, jestli na ní budete koukat, po případě se mnou nebo samostatně, to už je na vás. A po případě, na který hry se těšíte nejvíc vy. Toto všechno mi když tak můžete napsat dolů do komentářů, stejně tak můžete dát i odběr pro společné sledování Xbox Showcase a sledování mých dalších videí. A i ten like mi obrovsky pomůže. Já vám moc krát poděkuju za sledování, jste naprosto boží, moc si vážím podpory, kterou mi dáváte a popřeju vám hezký zbytek dne. Mějte se krásně, užívejte si zbytek dne a v neděli se když tak uvidíme. Zatím čus.